Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se podíváme na 10 věcí, které bych chtěl vědět ve svých 20 letech. Mimochodem, tohle video je sponzorováno společností NordVPN. Díky za podporu. Jedna věc, která mě tady fakt baví, teď my jsme jako na tomhle kanálu, nebo získat tvorby obsahu, je najít na internetu nebo hlavně na Twitteru nějaký jako moudra. A pak se o nich bavit s váma, jo? což je něco, co jsem udělal několikrát. Mělo to, myslím si, že fajn ohlas. A myslím si, že to souvisí s tím, že všichni vlastně řešíme jako život, co tady děláme, co to je úspěch, jestli to jsou peníze, sláva, rodina a tak dále. A vlastně řada z vás je ve věku mladším než já a přemýšlej, jak těch další, jako ty další dekády projít co nejlépe. Takže myslím si, že obecně všichni inklinujeme k tomu, že od těch lidí, kteří jsou dál, chceme přibírat nějaké informace, chceme přibírat nějaký know-how. Což nutně neznamená, že to uděláme. Ono stejně většina se dělá, co chce a rady neakceptuje. Ale pak se aspoň jednou uvědomí, že měli pravdu. A to je to, co chci dneska udělat. Já jsem našel na Twitteru další zajímavý Twitter feed, kde jeden člověk popsal několik jako zajímavých věcí, které bych chtěl vědět, když mu bylo 20 nebo 30 let. Já z toho vyberu ty nejzajímavější, ne všechny, protože ne všechno dává smysl, nebo ne všechno dává smysl mně. Berte to samozřejmě jako čistě subjektivní pohled. myslím si, že každý máme unikátní život, takže nedávám vám tady předkládám jako obecný rady, které se dají aplikovat na každého, ale myslím si, že každý z nich pár rad může najít. Takže co jsem našel a bylo to to nejzajímavější. První, Ideas mean nothing, zero. Execution is the only thing that matters. It's not what you thought about doing, it's about what you did. Uh, jinak řečeno, nápady mají nulovou hodnotu. Jde o exekuci, jde o to něco udělat. Strašně důležitý, protože dost často se mi, jak mi přijde e-mail, kde mi člověk píše, hele, mám skvělou myšlenku, mám strašně úžasný nápad, který ti chci prodat. Po určitý době se uvědomíte, že nápad, ten geniální nápad, který vy máte vnitř před váma, měl už jako desítky nebo stovky lidí, možná tisíce. Nejde o to mít nápad. Nápadů je na světě strašná spousta, ale strašně málo lidí umí vzít nápad a exekuovat ho, udělat z něj skutečnou věc. Nápadů mají lidi. Jak... Sar... Nápady má každý, každý má si jako geniální myšlenku, ale strašně málo lidí dokáže pracovat. Teď jako musím reálně pracovat, jako dotáhnout tu věc do finální jako destinace. To jsou ty nejúspěšnější podnikatelé, protože fakt jdou a před každou překážkou si položí otázku, jak tu překážku můžu vyřešit, než aby si řekli, to už je velká překážka, kašlu na to. Jo? Takže jako nikomu neposejte e-mail, mám super nápad, chci vám ho prodat. Nikdo to nezajímá, nikdo vám za to nezaplatí ani korunu, a když jo, tak jste, nebo jste natrefili na blázna, který vám za to možná zaplatí, ale je to blbost. Pokud máte dobrý nápad, naučte se exekvovat nápady. Je to mnohem, mnohem cenější, než mít nápady. Nápadů je hromada. Every second you spend comparing your life to someone else's is a second spent wasting yours. So stop comparing and create your own definition of success instead. Absolutní pravda. Myslím si, že Všichni jsme prošli tím, že srovnáváme svůj život s někým jiným. Podíváte se na někoho, kdo je úspěšnější, má víc peněz, vypadá líp, má lepší sociální zázemí, má lepší kamarády, bla, bla, bla. A srovnáváme se s ním a říkáme si, že to by bylo super se mít jako on. To je strašně nebezpečná hra, protože tuhle hru nikdy, nikdy nemůžete vyhrát. Ani ty nejbohatší, nejúspěšnější lidi pravděpodobně nejsou v té fázi, že by se, řekli, že, že, vyhráli. A nebo pokud ano, tak to je pár jednotek lidí z těch 7-8 miliard, který tady žijou. To je strašně nebezpečná hra, Srovnávat se s kýmkoliv jiným. Vy nevíte, čím ten člověk prošel, jaký měl, jaký měl kapitál do začátku, teď nemyslím kapitál nutně finance, ale jako sociální kapitál, znalostní kapitál, rodinný kapitál. Nevíte, jestli jsem musel makat víc než vy, nebo mí než vy. Jako srovnávání je strašně nebezpečné. Mně se strašně líbí myšlenka, myslím, že ji řekl Jordan Peterson, a to je, srovnávejte se se, se včerejším já. To je jediný, co dává smysl. Jsem lepší, než jsem byl včera, anebo jsem horší, než jsem byl včera. To je jediný férový srovnání, který můžete vlastně do svého života aplikovat. Všechno vzatně je nesmysl. A když to posunu ještě o kousek dál, úplně nejlepší je hrát hru na vlastním písečku, na vlastním hřišti. Je to, mm, Takhle třeba já přemýšlím nad svým biznesem. Já nechci dělat to, co dělá dalších 10 nebo 100 nebo tisíc youtuberů, ale prostě si vyberete vlastní kombinaci témat, které děláte a děláte je jenom vy, a nebo je dělá tak málo lidí, že v tom daném hřišti jste prostě nejlepší. Je mnohem lepší se najít vlastní hřiště a v tom vynikat, než hrát na velkém hřišti, kde máte velké množství konkurentů. You grow rich when you seek new experiences, not material things. Jakoby stáváte se bohatším, když získáváte nové zkušenosti, než když získáváte materiální věci. Další věc. Jako mladý člověk vlastně toužíte po materiálních věcech, protože vám přijdou, že jako zlepší váš život, že to je jako ta finální destinace. Myslím si, že z částí mladá generace tady to chápe, že nejdou tolik po materiálních věcech. Moje generace, která vyrůstala v 90. letech, vlastně materiálno vnímala jako velmi důležitý, protože Předtím v 80. letech nic nebylo. Materiálno pro lidi neexistovalo, protože nemohli si věci kupovat. Jo. Takže 90. leta byly tak jako trošku přepal. A třeba moje generace si myslím, že tady tím hodně procházela. A je samozřejmě jako materiální věci vás neučiní bohatšíma. Materiální věci, které si pořídíte a můžou vést k zážitkům, vás můžou učinit bohatšíma. Jestli mi rozumíte. Proto chápu, proč někteří lidi kupují drahý umění, pokud to umění je nutí nějak přemýšlet, nějak jinak se chovat. Vlastně i auto může, být, <laughs> může mít dobrou zkušenost, protože s tím autem můžete začít něco nového, můžete se naučit dobře řídit auto. Ne každý auto vám tady tu zkušenost dá, ale některé auto vám tady tu zkušenost dají. Ale ve finále celý život je postaven na zkušenostech a zážitcích, ne na materiálních věcech. Materiální věci jsou až to, co získáte potom. Myslím si, že potřebujete nejdřív vyrůst a materiální věci vám pak můžou udělat radost a nejdřív potřebujete tu zkušenost, ten zážitek. Materiální věc není ta finální destinace, to vedlejší produkt you spend your entire life inside of your head, make it a nice place to be. Tady to se hodně týká mentálního zdraví, vztahu sám se sebou a tak dále. Tady to je něco, co mě osobně třeba, kdybych slyšel v 15 nebo ve 20 letech, tak si myslím, že by mi hodně pomohlo, protože každý z nás má, myslím si, v hlavě takový ty dva hlasy a pokud tam máte jako velkýho kritika, tak vaše hlava nemusí být úplně to nejpříjemnější místo, které můžete být. A já teďka nevím, jestli mám univerzální pravdu. Pokud v hlavě máte kritika, který, vás takto, který vám jako občas leze na nervy, ale dokáže vás pušovat, tak to má, určitou, má to určitý benefit. Na druhou stranu budete víc procházet stresem, ale budete schopni sami sebe pušovat. Otázka, jestli to chcete. Znám lidi, kteří tohleto v hlavě nemají a mají hlavu jako velmi krásné místo, ale zároveň pokud je vnímáte z pohledu klasického západního pohledu na úspěch, tak nechci říkat, že nejsou úspěšní, ale nejsou super úspěšní. Když to řeknu jinak, myslím si, že velmi bohatí lidi, kteří vydělali život prací, neměli svoji hlavu jako primární místo, kde by se cítili dobře. Že ten druhý hlas na ně byl kriticky a tlačil na ně, proto se dostali tam, kam se dostali. Myslím si, že u mladší generace dneska je ten přístup, kdy mental health a obecně jako well-being, tak se cítí, že nechtějí stres, je hodně jiný než generaci 10-20 let zpátky. Má to určitý benefity a vlastně s tím jako souhlasím, že chcete mít ve své hlavě hezky. <laughs> Na druhou stranu je tam určitý možná jako ekonomický dopad. A teď by mě možná zajímalo, tady je možná jako zajímavá otázka, jak tohle vnímáte vy. Jak, jak pro vás je důležitý mít hezky v hlavě <laughs> a zároveň, jestli dokážete mít v hlavě jako pěkný, čistý prostředí a zároveň mít ten externí úspěch. Tady je něco, na co nemám odpověď. Zajímalo by mě, jestli znáte někoho, kdo se dá považovat v tom západním pohledu jako úspěch, úspěšný člověk a má, má hlavu místo, kde se jako odpočívá a je sám se sebou úplně v míru. Mně přijde, že lidi, kteří v hlavě mír úplně nemají, jsou schopní ty věci víc tlačit, než lidi, kteří ho tam mají. Na druhou stranu, z dlouhodobého hlediska, když se pak v 70. 80. letech ohlídnete zpátky, tak si dost možná uvědomíte, že mít pořádek v hlavě a mít hlavu jako místo, kam se rádi vracíte a jste se sebou v míru, bylo možná důležitější, než mít tam ten prvek, který vás pušoval ku předu. Myslím si, že v každé části života se na to podíváte trošičku jinak. Za mě je možná jako jedno z nejzajímavějších témat obecně jako práce sám se sebou. Takže to je asi fajn, že se pane stresuje, ale Uh, těžko se zrodí co Já to vidím úplně stejně, protože pro mě to, že jsem prošel hromadu stresu, který byl nepříjemný a zároveň se ale podepsal trošku na zdraví, tak jsem tam, kde jsem. Takže teď jsem jako v komfortu. Jo? A teď je otázka, jestli chceš svý 20. 20 30. let a obětovat tomu, že se pušuješ a Jakoby dostaneš se na určitou úroveň znalosti a schopností a pak si tam uděláš klid, a nebo jestli už tam chceš mít ten klid ve 20. Já, já nevím, já vlastně na to nemám odpověď. No. Já tam vidím ještě jednu rovinu. Myslím si, že pro lidi, kteří tohle mají ve 20, ve 30, tak mají, myslím si, krásný léta životní, ale myslím si, že pro ně bude velmi náročný mít třeba rodinu a fungovat v situaci, kdy opravdu jako musíš vydělávat a tím stresem procházet. A tam se bojím, že ta generace, která tady to najde brzo, nebude úplně adaptabilní na to se ve 30, v 35 minut, kdy budou mít jedno, dvě děti, protože to je mega stres. To je fakt, to není, to není procházka růžem sadem. A pokud máš uživit rodinu, máš mít děti a máš nějak fungovat, tak, tak to prostě bez stresu nedáš. Takže vlastně, vlastně jako my, možná, že ta nejlepší strategie je vybudovat si odolnost vůči stresu. Že to je asi ten největší benefit který to pro mě přineslo. Ne, že bych byl úplně ale jsem mnohem víc odolný, než jsem byl před 20 lety. Už se tak jako nemává. A člověk, který tohle mít nebude, tak si myslím, že v určitý fázi života může být strašně, může strašně narazit. No. Ještě než půjdeme dál, zmínka o našem sponzoru, což je NordVPN. Víte, že NordVPN mě sponzoruje dlouhodobě a umožňují zabezpečení vaší komunikace a toho, co děláte na internetu což není tak úplně běžný a váš protože to ve všech případech nemusí umět. Jeden z příklad, jak NordVPN používám, mě vyhovuje věc, když cestuju kamkoliv po světě, že si můžu nastavit NordVPN na Českou republiku. To znamená, že pořád jsem jakoby v České republice. Výhoda je v tom, že jednak můžu používat lokální služby, které jsou geolokačně vázané, ale i vysílání a další. Ale je tam výhoda další a to jsou i reklamy. Když třeba poletíte do Turecka, do Německa, kamkoliv, tak vám vlastně v Google, na Twitteru a všude začnou naskakovat lokální reklamy, protože lokálně jste v jiný zemi a jsou v jiném jazyce a nutně jim nemusíte rozumět. Vlastně to, že si nechávám českou lokaci, mi umožňuje mít pořád český obsah. Další z kterou mám rád, je to, že zhazují logy. To znamená, ať děláte na internetu cokoliv, NotVPN samozřejmě ví, co děláte, ale tím, že jsou mimo evropskou a americkou jurisdikci, tak mají možnost ty logi o vaší historii zahazovat, což mi přijde jako další velký benefit. Díky NordVPN za podporu, tady podle mě najdete tak odkaz na jejich aktuální akci dva roky za zajímavou cenu plus 4 měsíce zdarma, když použijete můj kód. Zpátky do videa. There's a big difference between people who are smart and people who get good grades. Trošku se tady vracím k tématu jedničkářů a trojkařů, který měl docela zajímavý ohlas, samozřejmě to nebylo univerzální, ale Znám lidi, se kterými jsem chodil na výšku a měli výborní známky, měli good grades, byli famózní z pohledu té školy, ale nebyli smart. Vlastně byste jim nedali peníze na rozjezd biznesu. A vedle toho jsem poznal spoustu smart people, kteří měli vlastně velmi bad grades, nebo jako nebyli dobrý ve škole. Jo. Je velký rozdíl mezi tím mít známky a mezi tím být chytrý. Já si pamatuju, když jsem nastupoval do první práce, kde jsem teda byl zaměstný asi dva týdny, ale ten člověk, který mě tam najímal, takový 90 devadesátkový šíbr, mi položil otázku, jestli umím anglicky. A já jsem odpověděl, no, já jsem se maturoval za, nevím, za dva, myslím. A on mi odpověděl, no to my všichni, ale já jsem zeptal, jestli umíš anglicky. Což je tak trošku podobný úhel. Ono vlastně je jedno, jaký máte grades, zde o to, jestli ty věci umíte. Jsou lidi, kteří umějí dostat dobrý známky, ale neumějí ty věci aplikovat, jo? a nebo nejsou smart v tom pohledu, že jsou schopni řešit problémy. Myslím si, že strašně dobrý přístup k tomuhle je problem solving, to znamená, že když se před váma objeví problém, tak se schopný ho vyřešit a tam je úplně nějaký když známky. Je to víc jako mindset. Vidím problém, řeším ho a já sám už se občas pozoruju, že některý problém se jako nechce řešit a odsouvám je a obdivuju lidi, kteří když přece uvidí problém, tak jsou schopný ho během jako minuty se rozhodnout a jít dál. To je třeba dovednost, která si myslím, že mě občas chybí. A závidím lidem, upřímně, který umějí. A jsou to většinou startupisti, takový, kteří prostě fakt makají 12 hodin denně a budují produkt, tak jsou často schopní velmi rychle rozhodovat. Nevím, jaký měli známky, úplně jedno, jaký měli známky ve škole, ale jsou smart a jsou schopní rychle, rychle rozhodovat a rychle se posouvat dál. Ne tolik analyzovat. Don't be lazy, do the work. You won't grow from easy. You won't grow from easy. To je super. Většinou, když víte, jak je u člověka a z vašeho pohledu je úspěšný, tak si myslíte, že to měl jednoduchý. U řady lidí to vypadá jako, jo, ten prostě nic moc nedělal a bum, najednou jako je úspěšný, bohatý, nebo má super život, bla, bla, bla. Ale nikdo, nikdo nevyrost jako z toho easy, protože to nejde. Jako důležitý věci nejsou easy, Důležité věci jsou vždycky těžký. Vždycky, protože to je jediný způsob, jak se zlepšíte, jak získáte zkušenosti, jak prostě budujete lepší sebe sama. Jednoduché věci jsou vlastně úplně na nic. Jako největší to mají těžké věci. Což se vracím k tomu tématu, kdy jsme mluvili o té hlavě. Jo? Vy vlastně jako nechcete mít jednoduchý život. Protože jednoduchý život znamená, že nic nebudete umět. Těžký život vás vlastně strašně posune daleko a dává vám i ty zkušenosti. Zpětně, když se ohlížím na, na život, ještě jako neumírám, ale kdybych se ohlížel na to, co jsem zažil, tak ty těžké momenty byly ty cený. Ne to, kdy to bylo easy. Máte nějakou těžkou věc, kterou překonáte a pak máte na chvíli easy life, protože si užíváte ten pocit a pak zase máte něco hard a pak je to zase easy. Ale easy life vlastně není ta destinace, to není to, co chcete. Jo, to je jako když um, je nálogy. Když lidem říkáte, že mít děti je těžké, já jsem tady použil, vychovávat rodinu nebo mít rodinu je strašně těžký. Je to těžký, protože nikdy nevíte, jestli to děláte dobře, vždycky můžete udělat něco líp a tak dále a tak dále. A je to prostě hard. Je to, je to hodně hard. Ale zpětně je to to nejvíc uspokojící. To znamená, těžké věci lidi uspokojují, ne ty jednoduché. Ty těžké věci přinášejí ty vzpomínky, ten pocit, že jste jako něco udělali, takže nechtějte easy life. Easy life vám ničem nepomůže. Tady to je zajímavý. Learn to say no, respect your time and energy. Don't be so nice that you yes man yourself into not having space or time for yourself. Říkat ne je asi, lomeno upřímnost je asi jedna z nejtěžších věcí, se naučit, pokud jste byli vychovávaný, že máte lidem pomáhat, že máte být supportive, že vaším úkolem je být toto, abyste jako lidem byli nápomocní. Což většina lidí je, ono je to míněné možná víc v rámci rodiny, ale určitě pokud pracujete v nějaké firmě, tak znáte yes men. Znáte tady tu kategorii, lidi, za on přijete, oni se a oni to udělají. Oni mají strašně moc úkolů a stejně na všechno říkají yes, jo, prostě ano, pomůžu ti. Ty lidi, kteří mají Nejčistší hlavu a zároveň jsou nejproduktivnější, jsou vlastně ty, kteří umí říkat ne. Umí to říkat dost často hezkým způsobem, ale člověk, který umí říct ne a upřímně vám vysvětlit, proč to ne, nemůže udělat, je nejcennější. Ono vlastně jako delegovat na někoho, kdo vám řekne, jo, jasně, to dopadne, a pak to nedopadne, je vlastně horší, než někdo vám hned na začátku řekne, ne, tady to nejde udělat, nebo tady to neudělám, protože vy hned víte, na čem jste. Pro mě třeba osobně tady to je taky velký téma, protože. Uh, jsem vždycky spíš býval ten yes man, což vede k tomu, že se strašně přepálíte z hlediska množství projektů, který děláte, věci, které slíbíte. A čím jsem starší, tím líp umím říkat ne. Nevede uh, ne vede k tomu, že si vybíráte, čemu řeknete yes. Říkat všemu yes je dobrý možná na začátku kariéry, protože vám to umožňuje mít zkušenosti v oblastech, které ještě neznáte. Když už ty zkušenosti a know-how máte, tak byste měli mít jasný yes na určitý směry a jasný no na všechny ostatní. Já pořád jsem mám takový, takový ten otazník, že si chci zkoušet nové věci, takže občas říkám je věcem, kterým bych říkat neměl. Yes. Ale uh, schopnost říkat upřímně ne, vysvětlit to ne, je strašně cená. Je to cený pro vás a je to cený i pro druhou stranu. Teď taky dobrý. Smile often. Smile so much. Others think you exist in a world of optimism and positivity. Because you do. Taky věc, kterou se pravděpodobně slyšeli milionkrát. Ale ono si fakt představu o světě vytváříte jako vevnitř. Kolem nás se děje milion skvělých věcí a milion ultra věcí, jako mega hnusných. A jediný, co my děláme, je, že máme nějaký filtr, kterým si rozhodujeme, jaký informace si do hlavy pustíme a podle toho vnímáme svět. Jo? Pokud si budete pouštět zprávy, negativní filmy o tom, jak se lidi vraždějí, jsou k sobě hnusný, jak homo sapiens dokáže být mega hnusný jako species druh na této tý planetě, tak budete vnímat svět jako velmi hnusný a nebezpečný místo. A nebudete se cítit dobře. Můžete udělat, nastavit druhý filtr, kde se budete zaměřovat na ty pozitivní věci, což souvisí jednak, co si pošlete do hlavy, ale s jakými lidmi se potkáváte, jak často se smějete a tak dále. Jo. A já, jakoby svět je oboje, svět je Yin a yang, svět je hnusný i nádherný. Vy si vybíráte, co si z toho meníčka prostě narvete do hlavy. A čím jsem starší, tím víc tady to uvědomuji. Proto to, s jakýma lidma jste, trávíte čas, je strašně důležitý, protože vás ovlivňují a vytváří vám ten pocit o světě. Proto je tak super se smát, protože prostě až tak bude umírat, tak si stejně bude pamatovat jenom ty hezký okamžiky. A my sami se rozhodujeme, který ty hezký okamžiky budou nebo ne. Zpátky se vracím k tomu, jaký si v hlavě vlastně uděláte místo. Jo? Ten filtr je strašně důležitý. Negativní lidi, když máte ve svém životě, tak i když to můžou být vaši blízcí, tak si myslím, že je důležitý je trošku blokovat. anebo si v hlavě vytvořit takový mentální nějaký blok, nebo hodit si přes hlavu deku, když ty lidi na vás hážou to negativní. Protože vy prostě nechcete být tím řízený. A myslím, že dneska ve světě je to strašně dobře vidět. Lidi, kteří jsou motivovaní jenom tím, tím, negativním a jak to ovlivňuje jejich chování, jak to ovlivňuje pocit ze života. Never let anyone get comfortable with disrespecting you. Nebuďte nikdy komfortní s tím, když vás někdo jako disrespecting. To není že jako nerespektuje, ale spíš jako o vás mluví negativně nebo vás chazuje. tady to je extrémně zajímavý téma, protože já pocházím z doby, kdy, když jste byli na základní škole a někdo vás schazoval, tak to většinou skončilo tím, že jste se porvali, což dneska není něco, co bych jako obecně jednou porušel. Ale museli jste se bránit, nějak se jste se museli bránit. Dnešní doba je přijde, že je trošičku jiná, že Teď nechci říkat, že by lidi měli používat násilí, ale že se jako nebránějí. Já si myslím, že když vás někdo haní, tak si musíte hlídat sami sebe, protože tím dokážete, že respektujete sami sebe, že si věci nenecháte líbit. Jo. A když to převedu konkrétně do současné doby, občas se mi stane, že mě nějaký silný hráč někde v onlineu disrespektuje, že po vás jako jde negativně. A když je to někdo, koho. Dovíte, že je to skutečná bytost, znáte ho a můžete reagovat, tak si myslím, že je dobrý reagovat. I kdyby to měl být jenom komentář pod jeho, jeho, článkem, pod jeho videem, tak prostě dá tam vlastní stanovisko, je něco, kde byste měli vyjádřit, jak vy vnímáte sami sebe a proč to je to, co jste udělali. Jinak to vnímám v situaci, kdy vás nějaký no-name hejtuje pod videem, co se určitě stane i pod tím videem. To je jedno, to jsou prostě jako lidi, kteří jako jsou vlastně jako smutný a tím, že ani neuvedou vlastní jméno nebo se schovávají za nějaký nickname, tak to je jedno, tam jako nemáte, tam nemáte šanci vyhrát. Ale pokud jiný hráč na stejný nebo vyšší úrovni vás disrespektuje v jakýkoliv podobě, měli byste se bránit. Měli byste prostě dát najevo, hele, pokud tahle o mě mluvíš, neříkám, že máte jít někde na kordy, to je nesmysl, ale aspoň vyjádřit nějaký své stanovisko. Pokud jako to dovedete do nějakého MMA fightu v kleci, to je možná jako jiná věc, ale myslím si, že člověk by se měl bránit. Člověk by měl být, zastávat vlastní názor, vlastní integritu, vlastní značku. A pokud je proti vám jasný protivník, který o vás nějak mluví, měli byste se bránit. In today's digital first world, the greatest skill you can leverage is the power of focused attention. Pokud něco dnešní svět vystihuje, tak je to, jak dlouho jsme schopni jedné věci věnovat pozornost. A tady si myslím, že třeba moje generace má ohromnou výhodu, protože jsme v žili v době, kdy jsme neměli tolik věmu. Jo, v době, kdy zažijete dobu před internetem a před TikTokem, Instagramem, Facebookem a krátkýma videama je v tom, že jste byli schopni se fakt fokusovat. Jste byli, jste schopni se soustředit na nějakou věc po určitou dobu. Kdybych bral vážně rumors, že TikTok je útok Číny na západní svět, protože ten algoritmus v rámci západního světa vám spíš sype blbosti, kdy lidi tancují na nějakou muziku versus v Číně dává obsah, který je víc zaměřený na edukaci, ukázání lidí, kteří něco dokážou a tak dále. Neříkám, že to je pravda, ale dokázal bych si představit, že kdybych chtěl západní svět zrujnovat, tak mu vytvořím sociální aplikaci, kde vám během pěti vteřin lítají samý blbosti, který, vás, jako, který vám budou vypouštět do a vy je chcete sledovat. Protože tím tu generaci podle mě totálně jako zlikvidujete. Tím krátkým attention spanem, těm lidem neumožníte jít víc do hloubky v určitých tématech, tím, jim vlastně zabráníte se vzdělávat, a vytvoříte z nich dlouhodobě hlupáky, protože budou schopni přijímat jenom krátkou jasnou informaci a nebudou schopni se na hodinu, na dvě do něčeho ponořit a, a tu věc dělat. Jo. Což je velmi, kdyby to byla pravda, neříkám, že to je pravda, ale kdyby to byla pravda, je to velmi jako jednoduchý způsob, jak celou generaci jako totálně změnit. Právě tím, že jim neumožníte jít hluboko do téma. To je mimochodem důvod, proč já mám radši YouTube, protože YouTube vás vlastně umožňuje vám téma rozebrat a jít víc do hloubky. Jo. Platformy, které jedou pěti vteřinový hloupý videa, jsou fajn na zábavu, ale pokud jim věnujete dvě hodiny denně, tak jste ztracený. To je prostě jako, to je špatně. Jo? A myslím si, že jako jeden z takových těch future skills, z dovedností, který budete potřebovat, je pořád být schopen se soustředit na nějakou dobu a jít do hloubky. Lidi, kteří budou schopni něco pochopit a i do hloubky, budou vždycky, vždycky mít na tom trhu větší hodnotu, než lidi, kteří budou jak akvarijní rybičky, že se na něco soustředí na pár vteřin a pak zase na něco dalšího na pár vteřin a pár vteřin další. To budou prostě totální čistý consumers. To budou spotřebitelé, ale ne creators. Jo, takový ten pohled consumer versus creator. Vždycky chcete být creator. Vždycky chcete v nějaký oblasti něco tvořit a ne jenom konzumovat. Když budete jenom consumer, jste... Uh, totálně závislý na systému, ve kterém se pohybujete. Creator něco vytváří. Jo, a creator může být i ten člověk, který píše tweety, jo, ale musí se zamyslet a něco vytvořit. Tam je, to je strašně důžitý. A attention span si myslím, že bude velká výzva pro dnešní generaci, která žije s mobilníma technologiemi. Takže naučte se se soustředit. Jeden z těch nápadů nebo typů, který tady je zmíněný, je meditace a je to určitě jedna z věcí, která vám umožní se zastavit na pár minut a prostě být sám se sebou. Je to jeden z těch způsobů. Nevím, jestli těch nápadů typu uh, rad bylo deset nebo ne. Bylo to deset obecných doporučení, které jsem našel, který jsem líbil a dal jsem vám k ním svůj vlastní pohled člověka, který prošel tím před a po internetu. Zajímá mě vaše zpětná vazba. Souhlasíte s tím, nesouhlasíte s tím, bylo tam něco, co s váma rezonuje a nebo tam bylo něco, co chybělo a měl bych to do dalšího videa. Díky mu za váš čas, mějte se fajn, ahoj.